Tato nemovitost je ideální pro firmu, rodinu, studenty nebo pro ty, kteří chtějí kombinovat bydlení a podnikání v jednom domě. Celková plocha domu je 190 metrů čtverečních. V přízemí domu se nacházejí dvě místnosti s celkovou výměrou 37 metrů čtverečních, které lze využít mimo jiné i jako skladové prostory. Patře je byt s výměrou 112 metrů čtverečních s dispozicí 4KK, což znamená 4 pokoje s kuchyňským koutem. V domě jsou k dispozici 3 toalety a jedna koupelna se sprchovým koutem se skleněnou zástěnou. Dům se pronajímá plně zařízený dle videoprohlídky a fotografií. Velmi příjemnou a relaxační zónou o necelých 60 metrech čtverečních je nádherná zahrádka s posezením. Rezidenční parkování je možné před domem nebo v okolních ulicích na zóně C. Pokud máte zájem o tento pronájem, zavolejte mi. Budu se na vás těšit.